Na začátku videa bych chtěla poděkovat EA Game Changer za poskytnutí předčasnému přístupu k nové kolekci The Sims 4 parádní pletení. Děkuji mnohokrát. Ahoj, já vás zdravím u nové kolekce s názvem Parádní pletení, která vychází 28. července 2019. Na Originu a i na Steamu si ji budete moct pořídit za 10 euro, což je nějakých 250 korun. A zde už máme jak klasicky a jak je zvykem. Tabulku s informacemi, co tato kolekce nabízí. Z prvních věcí je to samozřejmě nová dovednost nebo koníček, což je pletení. A díky pletení můžeme si uplést cokoliv. A jsou to dekorace, oblečení, šály, svetry a ty poté můžeme prodávat na internetovém obchodě Plopsy. Buď můžeme prodávat vlastní výrobky, anebo pokud my netvoříme, tak si můžeme koupit již vytvořené výrobky od ostatních tvůrců. A je super, že máme tady další možnost, ale jeden předmět, který je nejzajímavější, je právě houpací křeslo. A to ocení právě ti starší simíci, takže bude to fajn pro seniory. A my se pustíme do čtení, já to nebudu zdržovat. Zaplete se do toho. Když máte košík příze, vůbec nezáleží na tom, jestli jste mladí nebo starší. Nový koníček je tu pro vás. Uplete oblečení pro celou rodinu, vyzdobte si to doma opletenými květináči, koberečky a dokonce můžete vytvořit i hračky pro děti. Ty máme zde. Mám tady spoustu nových dekorací. A je to takové laděno do pastelova, ta místnost, ale myslím si, že tam bude toho dost. Já se hlavně těším na nějaké květináče. A zde si můžeme povšimnout hlavního protagonisty, Jernyho ze hry Unravel, která je také nabízena na Originu. Je to od švédských vývojářů z herního studia Coldwood Interactive a hra je publikovaná EA. Rozhoupejte to. Pořiďte si jedno ze 4 nových houpacích křesel, ve kterých můžete relaxovat, plést, podřimovat nebo číst knihy. Starší simíci získají vzpomínkovou interakci, která jim v pohodlí umožní zaspomínat na staré dobré časy. Nakupujte online na Plopsy. Čím více toho upletete, tím více si vyděláte na Plopsy. Jedná se o nové online tržiště pro všechny šikovné simíky. Prodávejte nebo nakupujte všechno od ponožek a svetrů až po obrazy a truhlářské výtvory. Za malý poplatek najdete toho správného kupce. A nyní se už přesuneme do tvorby simíka, kde si ukážeme klasicky nové oblečení, doplňky, vlasy, boty, všechno možné, co přibylo s novou kolekcí a poté i v režimu stavby si ukážeme objekty. A úplně v poslední části mého videa si ukážeme to nejpodstatnější, což je nová dovednost s názvem pletení. A určitě si vyzkoušíme i vlastní výrobky prodávat na Plopsy. Tak a zde máme už připravené 3 hrdiny, kteří nás budou tímto videem provázet. Tady máme první, Jamie Bounty. Je to mladá dospělá a tady má svého bratra, který je teenager a jejich babička. Jmenuje se Rose a určitě bude samozřejmě plést a bude mít vlastní houpací křeslo. Zároveň s kolekcí přibyla nová aspirace a to paní pletacích jehlic. Této simince v žilách koluje příze, nic ji nezastaví na cestě ke zhotovení dokonalého pleteného výrobku. Její bratr se jmenuje David a všem jsem dala tuhle stejnou aspiraci. Oblékla se mě do nových oblečků, ty dredy jsou strašně fajn. A je fajn, jak tady jsou ty baby vlásky, takové roztomilé moc. Tak jsme nyní už v režimu života.
A tady jsem už použila svůj existující domeček a přidala jsem zde i houbací křesla na verandu. A samozřejmě do obývacího pokoje jsem umístila také křeslo. Zároveň nějaké dekorace na zeď. Skříňky, nějaké dekorace, hlavně na pletení a ještě nějaké dekorace a nějaký almanach prý na stoleček. Zároveň, když po kliknutí na houpací křeslo můžeme se houpat, buď si zřímnout, vzpomínat, sednout si nebo plést čepice. Ty můžeme mít černobílá medvědí čepice, modrá medvědí čepice, modrobílá, zelená, růžová, modrozeleno, žlutá, oranžová tygří, bílá tygří čepice. Zkusíme tu pandu. Zároveň, když máte vlastně tento košík v inventáři, tak můžete plést. A myslím si, že to jde asi všude. Ano, můžeme všude plést. Rozpárat rozpracovaný pletený projekt. Ona to nemá, takže ji to dáme také do toho. Můžeme všichni plést. A ona zkusí třeba tygra. A on bude třeba plést růžovou medvědí. To bude vtipné, jak budou všichni plést. Wow. Je to také uklidňující, no. Osvojená dovednost pletení. Simík David se začal učit plést. Nyní již nic nebrání tomu, aby vytvořil mistrovské umělecké dílo, ale to bude nejspíš ještě chvíli trvat. Čím vyšší bude jeho úroveň dovednosti, tím více pletených výrobků dokáže uplést. Takže zatím jako prvotní výrobek, který můžeme uplést, jsou teda čepice. Je vidět, že to i její vnuky baví, nebo... Davidovi to moc nejde. Ale snaží se. Je vidět ta snaha. Babičku to nejvíc baví, protože ještě se u toho houpe ve svém křesílku. To je hezké. Už se jim to zvětšuje. A soustřední na maximum. To je úplně závody. Kdo má nejvíc? Asi babička, no, protože začala asi nejdřív. Ale zase mi, že všichni dohání, takže jsou asi na stejném místě. Je to takové hezké, ale je škoda, že se třeba během té animace neobměňuje nebo dle toho, co si vyberete za výrobek, a neodlišuje se. To je škoda, to by mohla být jako maličkost a zároveň by to bylo takové realistické, ale tak to nevadí. To je taková připomínka. Nyní babička už dosáhla druhé úrovně. Rousteď dokáže plést ponožky. Ponožky se nosí na nohou a to s botami, nebo bez nich. Je to prostě velká paráda. To zkusíme, akorát musí ještě doplést tu čepičku. Letací projekt dokončen, nový výtvor najdete v inventáři Simíky Jamie. To už mají hotový, babička je trochu pozadu, se mi zdá. Na to, že oba dva začají tak jako nejistě, tak jsou nyní takový rychlíci. Nabídnou na plopsy. Věnovat. To jsou hezké dárky, takhle třeba když někdo bude mít narozeniny, tak mu něco uplést z lásky, to je hezké. Nebo vytvořit svíčku, že jo, když máme teďka i nové rozšíření, jako bydlení. Přijde do šatníku. Super. Rozpárat pletený projekt, věnovat předmět. Charitě, to je skvělý nápad. Přidat mezi oblíbené. Tak já to zkusím nabídnout na plopsy. Jo, jde to skrz telefon, což je fajn. Oranžová tygří čepice. Prodejní cena zatím žádné nabídky. Trvání nabídky středa, kupec zatím žádný. Autor úpletu pletené oblečení ručně vyrobené s láskou. No, jsem říkala. Můžeme pak jako také zrušit nabídku plopsy, pokud si to rozmyslíme. Ale myslím si, že to tam asi necháme. Tak, zkusíme se ještě uplést. Tady už ponožky. Na výběr máme ze spousty ponožek. Šedé, puntíkové, tlusté. Více barevné, pruhované, mívalý. Šedo-oranžové. Nízké. Vysoké. Tyto jsou skvělý, ty pruhovaný. Zkusím tady červeno-hnědé. Tak, zkus babičko. Ty máš úkol. Zkus ještě... Jo, ty ještě můžeš plést... Tak zkus ještě... Bílou tygří. Pojď do toho. To je zábava. Ale to je takové jako super. Jako zase tady přidala nová dovednost. Čímž nám to zase ozvláštní trochu tu hru.
ale je škoda, že je to málo, no. Ale zase fajn, že tvůrci zapojili fanoušky zase do tvoření další, je to už druhá kolekce. Předtím to bylo praní. Určitě pokud budete mít zájem o tyto simíky, tak budete mít možnost si stáhnout, pokud mi napíšete do komentářů, jestli je chcete vůbec nazdílet. Rousy dokáže plést i zařízení domácnosti. Všichni si teď mohou vychutnávat obaly poštovních schránek a držáky květináčů. Tak to s těma poštovními schránkami zní fantasticky. Zároveň se hrozně moc těším, až bude možné si uplést vlastní svetr, ale s tím asi bude i ta časová náročnost vyšší. Dokončen. Právě teď nechce plést. Aha, už žádné pletení. Zdroj nuda při pletení. Někteří simíci nemají na přízová umění moc trpělivosti. Je nejvyšší čas odložit jehlice a zkusit to zase později. Tak zkusíme tady vzpomínat. O, to je hezké. O, dešť. To jsou hezké animace, to je fakt rostomilá. A ještě když se podíváme na samotnou aspiraci, tak tady máme plést 5 hodin. Aby se mohli začít plést, vložte do simíkovského inventáře košík s přízí. Zahájit 3 pletací projekty v inspirované náladě a plést na houpacím křesle. Už má také na trojce. A babička si teďka zřímla a zároveň získala po vzpomínání takovou vzpomínku na smutné období. Každý život je výpravou skrz údolí radosti a smutku. Je obtížné zapomenout na všechny ty smutné chvíle. No a já bych to se ukončila. Doufám, že se vám takový krátký úvod do této kolekce líbil. Je to super kolekce, ale nevím, jestli se úplně vyplatí vložit do toho 150 korun nebo 250 korun. Nevím, nemá to takovou hodnotu, aby člověk do toho investoval, ale určitě pokud někdo má rád nové dovednosti, které přibydou s určitými rozšířeními, tak neváhejte a určitě si ho pořiďte. A já se s vámi rozloučím, doufám, že se uvidíme u příštího videa a mějte se nádherně.